pražské návštěvě prezidenta Tita přijel do Karlových Var Walter Ulbricht v čele delegace jednotné socialistické strany Německa. Soudruzi z Německé demokratické republiky musí pochopit i určité ochlazení v našich vzájemných vztazích, protože právě oni byli při nedávných událostech zastánci tvrdého kurzu proti nám. Podle oficiální zprávy se obě delegace dohodly například na široké hospodářské spolupráci. Stenografické záznamy z jednání nejsou k dispozici. Příznačné ovšem je, že Dubček na tiskové konferenci odmítl možnost, že by se na ochraně našich západních hranic měly podílet některé cizí jednotky.